Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa a tentokrát tady točím Scribblenauts Remix World Rogue na level na planetu 1. Zvuky si asi vypnu, ať mě jde slyšet. Radši jo. Konečně soused dovysával, už jsem myslel, že to tady bude hučet celé video. Takže dáme si level 1. Tak, máte tady získat tu hvězdu z toho stromku, takže ho máte zhodit. Každý normální si na to vezmu vezme sekiru nebo pilu, jenom já si na to vezmu bazuku. Myslím, že je to mnohem rychlejší. Tak. OK. Level 2. Tu už jsem zapomněl. Jo, máte jim dát dvě věci, co chcou. Policajtovi dejte nějakou pistol. Tak. Hasičovi dejte sekiru. A je to. Kancel. Ta planeta jedna je celkem lehká, ale třeba někteří, co neumí dobře anglicky, tak vůbec nechápou, co po nich chcou. Jako já jsem to hrál před rokem a teď jsem vůbec nevěděl. Připrav školu. No, takže dáme tady stůl. No, na okno ho postavíme, to je nejlepší. Dáme tady tabuli, blackboard. Tu dáme na druhé okno, dáme tady třeba počítač, ten dáme na dveře a pak tady dáme třeba židli, čír, na tu se posadíme. Počkat, staň tam. Level 1, 3, complete. 4. Jo, pitstop. Tohle je právě jeden z levelů, který jsem před rokem absolutně nechápal, co tady po mně chtějí, protože jsem anglický book ještě vůbec neuměl. A teď vím, že chci akorát nafoukat kolo, takže si stačí čítnout pumpičku. A je to. Tak, a vrazí někde jinde. Level completed. Tak, kick off the beach party. Jo, takže tady si prostě... On nemá plavky. Vypadá, jak by to byl fakt nahatý, jako. No a ta si jde se koupit v šátech. No takže tady si stačí dát třeba lopatu, shovel, na vykopání tam toho a třeba energy drink. Ten bych vypil hned. Doufám, že to je nějaký dobrý, třeba monster. No, stačil by obyčejný. Ale některé energiáky to fakt chutné jak nějaká limonáda. Třeba, já nevím, jak má Alberti svoje speciální AHB. Jo, počkat, co to je za level? Jo, tady máte dát prostě nějaké tři zvířata. Takže dáme třeba prase, a.k.a. Grif. Pak tady dáme třeba, nevím. Čitnem tady Red Bull. Tak. A dáme tu třeba... Chicken. No, osmažené kuře by tež nebylo špatné, ale myslím, že tady by osmažené nechtěl. Nebo opečené teda. Koukne, jak dlouho natáčím. 5 minut. To je dobré. Help the step brothers, jo.
že jim mám pomoct těmto dvou idiotům, ať jsou kamoši. Takže stačí jim dát mobil, mobile phone, a počkat, ne, ne, to si platu s jiným mobilem. Musíte jim dát hru, tak, game. A jsou spokojení. Máme hvězdičku. Level 1.7 complete. Level 1.8. Maxwell is planning games. Jo, že jeho gang potřebuje věci. Takže nejdřív dáte tomu Maxwellovi disguise. Jinak ten disguise to máte v druhé napovědě. Kobojovi dáte nějaký ten Colt, takže Magnum, to je taková zbraň, já nevím, jestli se ve zbraních vyznáte, ale já ji celkem znám. A Ninjovi dáme třeba Knife Weapon, počkat, no neba. Jo, tak je dobré, důležité, že level je splněn. Level 1.9. Tady máme co? Jo, tady máte, že máte doplnit prostě řetězec, jak šli zvířata po sobě. Nad tím jsem taky docela dlouho přemýšlel, ale nakonec jsem to zjistil. Plesiosaur. Plesiosaurus, ano. Prostě nějakého dinosaura. Akorát víte, že já občas dávám takové cipoviny, takže proč ne? A tady dáte... Co chceš? Ty chceš bojovat? Víně jedno. A tady dáte opici, takže manky. Level completed, takže jdem pro hvězdičku. Ty co ty po mně utočíš? Příště se snipím snajperku. A tady máme závěrečný level, že máme pomoct tady tomuhle se dostat přes tuto, toto. Takže tady akorát dáte dva dlouhé mosty, což je long bridge. Tak ještě jednou. A jenom jdete. No, takže tohle by bylo z tohohle videa asi všechno. Snad se vám video líbilo. Když tak pište, co byste chtěli v dalším videu, protože mi opravdu docházejí nápady, co točit. No, a já se s vámi asi loučím. No. A čau.